znovu? Tak něco řekni. No, když jsme včera bojovali u Kresčaku s králem Janem Lucemburským, přiletěli na koních velští lukostřelci. Byli na tom ozbrojeni líp, protože jich lidí lítali 300-400 metrů. My jsme byli v prdeli, my jsme byli těžko odenklí, měli jsme jenom brnění na sobě a dopadli jsme špatně. Král Jan zemřel. Já jsem snažil teda spole utéct. No, to nebyl útěk, to byl úprk. Poněvadž se nám nedařilo. A víte, jak to je. Tenkrát v minulém životě, jak jsem byl u Suchý Krut od Dunkrt, Přemyslen, druhým, u Suchý Krut 1278, taky, ale posral to Milota z Dědic. On šel spížovat, my jsme na něho všichni čekali. On se nevrátil, a když se vracel, my jsme už prchali z boje. Ale král Přemysl, už byl mrtev. My jsme prchali, aby jsme si zachránili životy vůbec. Král byl už po smrti.